Kdo vám ty informace dal? Ježišek, řekněte přesně, kdo vám to řekl. Nemusíte to, nebuďte slušnej, řekněte pravdu, kdo vám to řekl, který úředník, jo, vy jste moc hodnej. Ne, dostal jsem tu informaci ze Státního zdravotního ústavu. Jméno. Od paní doktorky Mackové, no, která... No tak, tak to řekněte. Ano. Paní redaktorka vás tady trénuje, politická odpovědnost, tak dostal tu informaci, ano, od státního úředníka. Nebyla to vědomá lež, dostal jsem špatnou informaci a omluvil jsem se za to. A říkám, že to byla chyba.